Tak v SPOZ jsme toho názoru, že investice tvoří klíčovou součást hospodářské politiky České republiky. Domníváme se, že především stát by měl mít jasno ve svých investičních plánech a proto také navrhujeme Národní investiční plán, který by měl přehledně a transparentně ukazovat, jaké investice chce stát podporovat v horizontu minimálně jednoho vládního období. Samozřejmě uvažujeme také o podpoře soukromých investic, ať už zahraničních a nebo domácích. Pro ty se koneckonců také chystáme vytvořit stabilní hospodářské prostředí, včetně sociálního smíru. Co se týče sektorů, tak samozřejmě hodláme podporovat především ty sektory s co nejvyšší přidanou hodnotou a za podmínky, že výnosy nebo přidaná hodnota v těchto sektorech vytvořená bude zůstávat v České republice. Za klíčovou považujeme stabilitu a předvídatelnost celkového prostředí, ať už je to právní, ekonomické, sociální smír, bez kterého se investice uskutečňovat nedají. Dále hodláme podporovat vědu a výzkum především tak, aby měly praktické hospodářské dopady a samozřejmě také naše školství potřebuje reformu především v oblasti podpory klíčových technických oborů, které vyžaduje česká ekonomická struktura. Na zdaňování kapitálových výnosů bychom v současné době nic neměnili, stejně tak nesouhlasíme s návrhy dát tu základní sazbu na nulu a odstranit tímto způsobem poměrně významný příjem do státního rozpočtu. Hovoříme zde o nějakých 9 miliardách, což v situaci, v jaké rozpočtově Česká republika je, bychom považovali za nezodpovědné se tohoto zdroje zbavit.